problémů jsem měl spousty, měl jsem vlastně burzu v koleni, měl jsem oslabené šlachy fachilovce a vlastně jediná možnost, která se nabízela, bylo oslovit firmu Hardway Europe a Radima, že vlastně mám takovéto problémy a vyzkoušel jsem vodíkové kapsle. Tak je pravda, že po aplikaci molekulárního vodíku, tak moje pocity jsou, že jsem vitálnější, že prostě při jakýkoliv, při vlastně aplikaci ráno a těsně před závodem, když si použiju dvě kapsle, tak moje tělo je vitálnější, takový jak kdyby odpočatější, jak kdyby ta kyselina mléčná, která se v těle vytváří, tak jak kdyby najednou byla mnohonásobně rychleji odbourávána. Takže moje pocity jsou, jsem nabitější, soustředěnější a dynamičtější. Tak po tréninku, vlastně, když si vezmu dvě kapsle molekulárního vodíku, tak dejme tomu po 2-3 hodinách mám pocity, že únava opadá, že se cítím vitálnější. A když se mi třeba stane, že mám za sebou první fázi a za 3 hodiny na to mě čeká další fáze, tak oproti svým spolutrénujícím, tak najednou jsem úplně někde jinde. Cítím se prostě nabitej, připravený na ten trénink a je pravda, že ani mě nebolí kolena, nebolí mě prostě ty achilovky. Je to takový, jak kdyby to tělo stihlo během těch 3 hodin zregenerovat mnohonásobně rychleji. Tak největší změna je v tom, že vlastně, když jsem používal tablety, tak jsem jich musel brát mnohonásobně více za den, a třeba 6-9. A když jsem se vlastně dostal ke kapslím, tak vlastně ta potřeba je pro mě třeba 4 za den. Když mám závod, tak dávám i 6. Ale cítím rychlejší nárůst, jakoby, nebo nárůst, tu efektivitu. Je to pro mě jak srovnání šťáva a sirup. Ta sirup a no šťáva prostě. Takže jakoby je to silnější koncentrát a je pravda, že třeba někdy po posilovně dřív, tak jsem tu účinnost cítil až večer po těžkém tréninku, když jsem bral pouze tablety. Teď když vezmu kapsly, tak po tréninku hnedka si ji dám a třeba do 2-3 hodin najednou cítím, že nedochází ke svalovce, nedochází k takovým těm bolestem, který člověk má, když tu posilovnu jde hodně těžkou. Takže pro mě ten nárůst jakoby těch kapslí a té efektivity je mnohonásobně vyšší.